Zdar. Tak, dneska si ukážeme, hele, jak namontovat do Felicie tady palubní počítač. A jdem to. Jo, to značení vám řeknu, kdybyste potřebovali. Značku teď už nevím. PA66, když napočíte palubní počítač, tak on to určitě najde, tady tuhletu verzi. Jo. Tak, akorát budeme nalítat na 30 000 víc, ale tak to doženem. Časem. Přidáme si kilometry. Takže, chybí nám jedna packa. Kurva, kde ho mám? To je. Ideální, že máte z AliExpressu tady tyhle ty špachtle. Perfektní věc. Stalo mi to 15 korun asi nebo kolik a mám jich tam 5 nebo kolik. Jste úplně zadarmo. Tak, v záběru by mělo být všechno, takže teď tady, jedna věc, tu je jeden šroubek, jo, ten tady se takhle, to se dá i jako v zásadě prstama, jo, když máte jako, když byste měli takové placky, tak si řekněte cokoliv, co je plastové, já nevím, prostě nějaký nůž na něco, prostě nevím, ale ne ostré, ať to nepoškodíte. Tak, se dá i prstama pěkně vyndat, já si to budu házet tady. Tady do toho, do kastlíku, tady mám 50 korun dokonce. Tady máme ještě jeden, ten pravý, ten levý nemusíte. Ten pravý čudlík, tak to jsou ty zbytečné čudlíky, to jsou ty krytky jenom, jo. To vezmete, vytáhnete, potom ještě pod tímhle, jo, i když ono jako tam nic není, tak pod tím je jako šroubek akorát. Jako tady jenom ukazuju první, jo. To máme šroubky. Ale stejně, my se nepohneme bez toho, pokud nesundáme volant, jo. Takže musíme sundat volant. To uděláme takhle. Odloupneme krytku tady. Ou, musíme. Tak, odloupneme tady krytku z klaxonu. Piče. Je třeba sundat tu gumu. Z toho klaxonu. Jenom je třeba píče, budu furt troubit celý den. Tak, aha, ze spoda, sorry. Tak se mám ze spoda, to musím sundat. A některé klaxony to mají jinde, jo. Ale v zásadě je to to samé. Takhle to vyloupneme. Tak, pozor, jsou tam pružinky, takže ať je nestratíte. Tak, teď to máme venku, jo. Tady to třeba je nasazené, jo, takže. Ale budeme to teda muset rozpojit, jo? Nebo nemusíme, zase to je jedno. Ale tady máme třeba dvě pružinky. Protože zvláštní, většinou bývají tři. Jo, nevím, teďka oni jsou zasazené tady v nějakých těch bodech. Vezmu si to tady na sedačku, tady máme konektor, ten tam můžeme jako takhle protlačit a to je celkem fuk. Teďka tady máme takový plast, který je vsazený jenom v té gumě toho... Čokl furt dřve. Kurva. Tady v té gumě jenom. Takže to takhle vytáhneme. Musíme to takhle kolem toho volantu vlastně objet. Je třeba to fakt takhle podebrat. Válkem z toho musíme... Čo to ještě spíne, to musím odpojit. Tak. Máme to venku. Tak. Tenhle ten konektorem odpojíme od toho. Tady je takovýhle spin. Jo, teďka tady máme 22 klíč, ať nemusíte běhat a hledat. 22 si nasadíme. Povolíme. Pokud chcete mít zajištěnou pozici volantu, doporučuji si udělat risky. Jo, jakože ono tady v zásadě o nic nejde, jo. Ale ať ho nemáte otočený zbytečně. Ten volant si teda poznačíme. Ať máme přesnou polohu. Když ono jako... Ta poloha nikdy nebude úplně přesně a teď je třeba ho tak různě odvyklat. Vezmeme tady šroubovák, povolíme si ty šroubky, máme jich tady 5 teda, ještě jsem jeden zapomněl, sorry. Ještě tady pod tím, takhle ze spoda to nové odloupnete, to spadne dolů hezky. To je taky ještě jeden šroubek, jeden, no, druhý, třetí. Čtvrtý. Vlastně my to můžeme takhle vytáhnout jako celý, jo, zase. Tak.
Akorát tu jsou jakoby kable. Jo, hele, takhle. Poznačte si, že barvy jsou zelená, žlutá, modrá, žlutá. Ono to může být i v trochu jiných barvách, jo. Je to jedno, jako hlavně, ať víte, jak to zapojit, a to už jsou jako drobnosti zasadě, jo. Akorát to budete mít prohozené. A odpojíme si to. To samé ještě na druhé straně, jo, tady taky. Máme dva. Odpojujem to. Tak, žlutá, modrá, žlutá a zelená na konci. A už se nechce nějak dolů. Tak, zelená. Ne, žlutou modrou odleva. Budeš muset takhle odpojit, ale aby nás to pustilo, což nás teďka nepustí, je problém v tom, že máme napojený na hontachometru, jo, ten si musíme taky ještě odpojit. Na hontachometru je tam to, co vidíte. Ano, ono to vede tady takhle. Vede to do palubní desky. Je to matice klasická, taková prostě, jak máte na Pinsku, jo. Na sadě, takže nic takového složitýho. Jenom to musíte si kovka povolit, odšroubujete a dobré. Jo, pak to samé tady. Já to dělám teda s výměnou i palubní desky. Takže si to ukážeme i jak vyměnit palubní desku. Mám odpojený na hontachometru, takže bychom měli tuhle tu palubku trošku povytáhnout. Tak, tady máme takové pacičky z vrchu toho, jo? Normálně jak na kufru, něco takového, jo. Co z toho vypadlo, taká guma. Ze spodu jsou také druky, které takhle to vezmete a vytlaknete nahoru. A máte sundanou tady tu vlastně jako palubku, jo. A budíky vám zůstanou samostatné. Vytáhneme ty budíky. Jo, jsou tady jeden konektor, je tu zbytek musíte jak nahmatat, nebo kam uvidíte. Tady žlutý, uprostřed je černý. Tady ten náhon tachometru, který když budete chtít odpojit, já teda měním celou palubku, tak já ho odpojím. Tak. A ještě bílý vlevo. Klasické, takové ty Volkswagenovské konektory. Tak, teďka. Tak, kluci, teď. Ty tady jako můžeš bydlet. Ty přijdeš jako na úplně. A ty přijdeš jako na úplně. Tu žádný není. Jenom v tom, že je tady ten snímač rychlosti, jo. Černý konektor, který nám jde do toho palubního počítače, to je takováhle taký změť kabelu. Ano. Je tady snímač vstřiku a teploměr, jo. Bohužel tu nejsou dva teploměry, na čož bych jako chtěl. Ale asi tady víc vývodu není, nebo je? Počkej, jsou tu dva, hele. Jeden prostě do kabiny, druhý prostě ven. Jo, tohle. Ti, kteří nemají právě ještě udělané ty průchodky, kde vám jdou vlastně ovládání světel, jo. Tady máme gumová pěna, kterou tak trošku dáme na stranu, aby jsme se dostali k průchodce, jo. Je tam gumová průchodka, jako pinská v řídítkách podobné. Je tam víc děr. A je tam i nějaká jakoby díra navíc právě pro tyhle ty účely, jo. Nejlepším způsobem jako zvyknout tu gumu, která je v té průchodce na druhé straně, nejlepší asi tady tímhle. Ten snímač opatrně protáhneme. Vyzkoušíme se to první na tom, samozřejmě. Tak jakože máme tam díru, už vidíme světlo ven, takže není to taky problém to vzít, normálně to tady takhle do toho nějak vložit. Opatrně, všechno nezásilím, všechno jemně, jo. Ale už to jakoby není jako upínská, že nějaká mechanika. To je opravdu elektronika, které se musí přistupovat šetrně. Snímač ten otáček máme, tak teďka snímač teploty, ten by měl nám navést až do čela. Jak je přední plech, který drží vlastně na světla a všechno, tak jakoby někde za úroveň světel. Směrem dolů. Opět do té samé díry, jako je to takový vlastně gangbang. Taková dvojka prostě, oba dva čuráky do jedné kundy prostě, no. No prostě rvou se dvě péra do jedné kundy, je to asi podobný
podobný pocit, to tam spát, já se můžu podívat mě vedro už. Tak, já jsem se tam trochu stříkl trochu vedečka. Tam to tam líp jde. Tak tam fakt jde vidět úplně hovno a je to tady na kraji. Ale co se týče prorvat takhle přes takovou jednu gumu, dvě takové věci, je celkem zabava, no. S nějakým určitým citem se to pokusím vytáhnout, jo. Si ho tam vidíte. Tady tenhle. Je s ním ještě ploty. Opatrně. Chytnu. Tak, a venku. Jo. Má jako nejdelší kabel, protože ten vlastně povede až úplně do zarku. Jo. A ten kabel by nám měl jít tady do téhle díry, co tam je. Co nám jde na mlhovky, tak tu to stačí, když to takhle švihne a mrdát, jako jo, ono se nemá jako rozmrdát, jako to je jedno. Tak to švihnete a hotovo. Pokud to samozřejmě jako chcete přichytit, můžete přilepit tamnou pistoli nebo čím si, jo, ono to tam bylo tož nějakou tamnou pistoli přichycené. Já to švihnu jenom takhle ven. Akorát je to podvleču pod vším, protože to mám vrchem všechno. Já si to tady tak provleču, ať to není aspoň jako tohle. Teďka udělám jednoduchou věc. Sundáme krytku řídící jednotky. Au, fuck. Tak tohle sundáme. A napojíme si to teda na tenhle oranžový kabel, který vedeme vedle těch oranžovo-bílý, vedle těch tří teček, vidíte? Tři zaplněných bodů. Tak tady je oranžový kabel, to je odstřikování, jo? Bavíme se tady o jednobodové felici. Pokud máte normálně MPIčko, tak to zapojíte akorát na čtvrtý střik. Na kabel, který jde ke čtvrtému střikováči. A jakoby je to vlastně to samé, jo? Takže tak, mělo by to tak být aspoň. Tomu snímači je takovýhle plíšek. Tady tento kabel, na něho se to takhle, musíme, zjistíte si, teda já už to teď nevím, jak to má být. Jsou drážky v tom plechu, takže tak, jo, se to nasune. Takže tohle to vezmete, hodíte ho pod ten oranžový kabel, tím ho jak kdyby separujete od ostatních, tak, jo. Teď mám jednu stranu kratší, druhou delší a takhle to hezky zajebeme do sebe, očkat, tady ta jedna strana mi nějak nesedí. Tak, to je ono. Jo, necháte na doraz, hotovo v zasadě. Můžete to normálně zadělat, nemusíte nic řešit jako tak. Jo, akorát to třeba trošičku skryt pod to, jo, takhle. Dobré, je to. V zasadě nemusíte nic víc. Tady, teďka máme ten teploměr teploty. To je teplo, vnitřní teploměr, tak, nebo teploty vevnitř. Tady máme teďka červený kabel, který musíme napojit na 15 ve spínací skřínce, ano. Takže kabel, který je hnedka z kraje vlastně, hnedka jako ten, jak je tady ten modrý kabel, tak zde. Takže ten kabel já ho mám teda s takovou spojkou, mělo by to být asi u všech, co jsem se koukal. Jo, která se takhle zasune do stávajícího kabelu, který tam byl. Pokusím se předvést. Tohle ten pin zasunete prostě do druhého kablíku a celé to napojíte na jeden pin, takže nic složitého. Potom tady máme hnědý kabel, který je zem. Ten musíme našroubovat zde. Odšroubovat. A dostaneme se k takovému domu prostě na zloděje. Takhle sundáme ten, tady mám ty světla nalepené. Máme tady hnědou jako prostě kostru, jo? Tady toto. Opět by ten kabel je se spojkou, takže není problém, nemusíte nic spájet, prostě neřešíte nějaké spojování, bastlení a tak.
prostě se to vezme, protáhne se to tady vlastně vrchem, jo, tady máme takový hlenc, ten, tady to je mrdnem, úplně bez problémů, tak, máme kablík venku, zapojíme ho tady, na ten hnědý, co to je třeba už, tady máme tady toto a tak to zasuneme do sebe, jo, akorát teda zády, takhle, mrdneme to do sebe, máme to. Jo, takže máme jeden prostě kabel, jeden konektor, to je nový, volný, když takhle vezmeme, jo, zapojíme, počkejte, jdu to dobře, jo, tak, jo, tohle máme. Teď tady zbývá akorát jediný kabel, to je ten žlutý, ten je spojen s takovou spojkou, která jakoby se svakne, kterou já nemám, protože jsem to teď sundal z té feldy. Ale já to napájím, tak můžete to v pohodě taky napájet taky, jako není s tím žádný problém, jo. Tak, tady je ten žlutý, který je pod tím červený, ten musíme v nějakém bodě třeba tu rozříznout, pokud máte svorku, nemusíte, dá se to s tímhle spojit. Já to teda odizoluju, napájím tam nový a zaizoluju izolačku, hotovo. Jo, já jsem to napájel teda takhle, odizoloval jsem prostě kus kablu, vytáhl jsem ho tak bokem, provlek jsem to zahnul a zapájel. Jo, může být v pohodě, není problém, ještě to zaizolujeme, ať to je jako rychtík a můžeme pokračovat. Takže já jsem to udělal takhle. Teď vlastně máme zapojené v zásadě vše, teploměr, co chcete jakoby mít na nohy nebo jakoby v místnosti, tak já ho teda umístím směrem, to si vlastně můžete celkem zvolit sami, jako, ono tady je asi jako jedno. Já to tady prostě hodím takhle směrem dolů, někde pod volant. A asi bych to nějak extrémně neřešil. Jo. Tak, teďka vlastně máme v zásadě napojené vše, jo. Teď už jenom nám zbývá napojit zase zpátky palubní desku a půjdeme to vyzkoušet. Jo, takže zapojili jsme to tak zkušebně. Jede nám i palubní počítač, ten nám ještě ukazuje spotřebu z minulého auta. Že mělo by to fungovat, ukazuje se nám vše, co potřebujeme, takže teďka to jenom dokompletujeme, složíme a půjdeme to projet a vyzkoušíme teda funkci tady to. Já si to tady vynuluju všechno, tak průměrnou rychlost taky, všechno to dáme do nuly, tak i dojezd. Dvoje zase neovlivníme. Vnitřní teplota 12,6, venkovní 11,5, ano. Tak hele, vytáhneme si tady takhle kabely, které budeme potřebovat na zapojení toho počítače. Vše ostatní máme zapojené, jak jsme měli zezadu. Tři konektory, tady jsou čtyři. Teďka už jenom stačí to zacvaknout, zase zpátky. Ano. Ventilátor, pozor, takhle to nacvaknete dozadu, hele jo, on tam jde celkem lehce, není fakt třeba žádné násilí nebo takhle. Zvednu to jak kdyby směrem takhle nahoru a tak dovnitř, jo. Takže máme to všechno smontované, jo, všechno zašroubované, šroubky, palubní desky, tak jak bylo na začátku ukazané a máme palubní počítač už montovaný. Nastartujeme, nebo ne, otevřeme kolečkem, jo, už nám běží kontrolky. Jo, ukazuje, mám ukazané všechno, otáčky fungují. Jo, palubní počítač nám pěkně funguje, svítí. Teď musíme nějaké data do toho nazbírat. Teplota venku, teplota vevnitř. Takže to vypadá počítač chodu. Nevím, proč svítí jenom jedna půlka budíku. To možná ještě budu muset jednou rozdělat někdy. To nepocvicuje celé, což trošku vypadá blbě, ale jinak počítač nám tady hezky ukazuje průměrnou spotřebu 6,15 litrů. Teďka jdu do kopce, jak trochu stoupá. Jo, ta prudce stoupá. A zase pojedem z kopečka, teď to se zase dorovná. Dejme tomu zhruba 6,5 litru. Auto topí jak hovado. Čo, to je teplo jak hovado. Tady jako
fakt jako za chvíličku, kurva, máte val těch jic úplně. Když se člověk chce vyhřát, vole, jak v roamingu, tak tady, vole, v tomhle autě 100%. No. Takže tak. Já mi to v pohodě. Teď budeme volit tomu skoro jenom semaforu tam stát. A teď si ukážeme aspoň, jaké máme data. Teď máme tady spotřeba 583, průměrná rychlost 27 km za hodinu, protože jsem stál, nebo respektive jsem nezapojil tachometr, my tam jsem neměl zapojený bovden. Dojezd máme na 150 km, teplota vevnitř je 22,5 stupně. Z toho topení to žhne jako vado, ale furt to stoupá. Venku je 8,5, takže jako rozdíl je pěkný.